furt doprava, co doleva. A jenom kousek. Vždycky starých, no. Ty vole, jau. Co teď? Ty vole. Ještě trochu doleva a bude to dobrý. Mě z toho bolí ruce, ty vole. Ale si mi dal všechny věci, jo. Tak když máš taky všechno v kapse. Takhle se vidí sobčák. Cigára, telefon, zapalovač, ano. Další krabička, klíčky. Tak toto nosí po kapsách, jo? A vidíte, izolačka. Tam spraví všechno. Čekám, kdy někoho trefíš, kdo půjde po té cestě. No právě, taky na to čekám. Kdo zařvou, vole. Mám! No to nezařvou, vole, do píče, já, vole. Na to čekám. No, tak jako to bych čekal. Tak a teď uvidíte unikátní zpravování. Ale je to tak dotažený, ty vole. Doporučuji nedělat doma. Zavolejte si nás. Číslo vám dá pod toto video. 526. Jméno mé. Zavolej mi do klubu. Natáčíme to ještě, když je světlo, tak nějak poloviční. Jaká bude nejlepší oprava? Pokud si někdo bude myslet a bude chtít pod komentář napsat, jestli to líbe, ne, točíš zubama kolečky. Já jsem štěloval kolečko. Jako ženská, ta se taky musí naštelovat. Na ženský se začíná vždycky ze spoda. To už je moc. Unikátní. Toto jen tak nikdo nevidí. Ty vole. Trošku zanesu doprava. Bych chtěl něco, čím bych to mohl takhle. Teď budu sebevrahu. Aha, oni vylítli dvě, vole. Špatně nabito? Jo. Doleva. Ty vole, já prdel, zmání vole, nadní vole. Luka, na, podrž to. A zkus si to. Teď je hlavní hrdina na akci. Který máš všechno po kapsách, vole, klasika. Ty vole, mě z toho vypadlo to, vole. A opravář se pozná, vole. Že? Máš nabito nebo nemáš? Nemám, musíš nabít. Okay. Hlavně tam nikoho nesundej, jo? Neboj se. Zanáší, co? Počítej s vítrem. No. Počkej, já tam jdu. Hele, sundal si to, ani si nemusel trefovat, tohle. Ale jde ti pravotočivej, nezanášej. Ale. Když ti fouká pravotočivej, dávej to doprava víc, co? Zatím žádný čistý průstřel. Špatný.
Kam? Kousek, milimetr. Doprava. Zkusíme to nablíž. OK, kameraman, to vede zpátky. Kameraman, už nedívejte na něj. Zdravím lidi, sorry, že jsem teďka... Paka hezoun. Sorry, že jsem teďka hodně nevydal video, ale nebyl čas, jsem v práci, takže omlouvám se, ale teďka mám to na vynahrádní tímhletím videem. S kolegou. Který ano, můžete vidět zde. Pokud si myslíte, že jsme pili, tak jsme nepili nic, opravdu. Ne, jenom 4 pivka. Jo, takže v klidu. Tady mám to vynahrádní tímhletím videjkem. Prázdno. Jo no, prasně zasnu. Dobíme. Druhá doběčka. Tak pokud si myslíte, že teď co budu dělat, tak se pletete. On se jde zapalovat cigáro. Ano, Já mezi tím láduju. on láduje, já kouřím. Jo, vidíte? Spíš by to mělo být naopak, ale... Jo, tak víš jak. Ach, sorry, jo. Kameraman. To necháme na večer. Jasný. Pokud si myslíte, jo? Já to vytváří takhle naopak. Pokud si myslíte, že jsme jako nějaký bratři, jo, který se mají fakt rádi, tak jako jenom kamarádi, jo, takže bacha na to. Žádný blbý komenty, jinak si vás najdu. Tak mu tam jenom přidám jeden já, ale Jo, jasný. cukrouškový, jo. Ne, já si to nebudu kazit, to. Víc v klidu. Pěkně. Pěkná trefa. Takže teď jsme se konečně trefili. Způsobem trochu doleva. Ano. Takže teďkom se kouknem. Hlavně kam jsi to trefil? Přímo do středu. Jo. Hodíš to sám. Tady jsi to líznul. Kde jsem to líznul? Tady vidíš. To není líznutý. A nikde to teda nevidím, pokud to někdo vidíte, tak... A co je tady tohleto? Jo, ty jsi trefil semka, jasný. Říkám, že jsem to střelil přímo na střed. Tak jo, budeme ještě střílet? Jak chceš. Tak jo, takže pokud bych jste chtěli, Jestli chceš, budu střílet klidně i do tebe. OK, takže děláme ještě jednu, ale teď bych udělal zkoušku jinou. Jako? Ať spadne. A nebo spadneš ty. A nebo spadnu já, no. Ale kdo bude rychlej z ukvéru, vole? Když tak to do tebe napráčím, vole. Tady, tamhle krásný paťoch, kvér, jo. A teď ještě to bude vylepšený, lidíčky. Ano, teď si prej hlavní střílet zapalíš ty cigáro, aby to bylo originální. To taky. Takže jsem neměl chybu. To taky. Ještě si nasadíme černý brýle, protože mi nejde.
zapálíme si toto cigáro, pustíme si do toho super písničky. To bychom mohli pustit song nějaký do toho. Vidíte krásnýho telefon, jo. No, s křupnutým displeje, děkuji. A tak, stalo se, že jo. Jsou i horší věci, které bych mohl říkat, jo. Krásný holínek ve očích, že? Ta plechovka vámhle. Jo, plechovka. Pěkná trefa. A napřesno. Ano. Tak jo lidi, viděl bych to tak, že se s váma rozloučíme. Takže se mějte, pište do pod komentář a pokud něco budete chtít, tak tam stačí napsat, já tam dám když tak jeho face. Klidně. Můžete mu napsat. Hlavně holky. A jo, slyšíte sami, že jo. Můžete tam klidně napsat do zpráv, nebo kdybyste něco potřebovali vědět, skrz soft, stránky, takovýhle pošleme, není problém. Stačí napsat a mějte se, zatím, čus.